Ježce. Ale Štefanko. A jeho stáj Intel, pozor! Petr Sebera tu dělal chybu a doplatil na to Jiran Liščák. Ve výjezdu z poslední zatáčky, viděli jste to přímo z onboardu Martina Štefanka, který toho využívá a dostává se před oba dva závodníky, ale Petr Sebera byl okolo zpátky. To bylo to, o čem jsme hovořili. Chceš pustit závodníka, uděláš chybu, nic s tím neuděláš.